Tak, dneska tu mám něco, co sice vypadá jako retro, ale není to retro. Jedná se o Yamahu XSR 900, což je mašina, která se snaží zachovat vzhled dřívějších motocyklů, ale zároveň je nabita moderními prvky, výkonným motorem a elektronikou. Tak pojďme se na ní kouknout a zjistit, jaká doopravdy je. XSR 900 využívá stejný motor jak MT-09, který má 115 koní, 88 Nm a nabídne 3 jízdní režimy, Ačko, Bčko a standard. Bčko slouží jako takové první seznámení s motorkou nebo pak pro jízdu v dešti, je o poznání klidnější než právě to Ačko nebo ten standard. Jízdní mody si můžeme přepínat pomocí tlačítka, které je umístěno na pravé straně řídítek. Co je důležité zmínit, že se jedná o 3válcový crossplane motor, který prostě táhne v celém spektru otáček a právě v kombinaci s touhle převodovkou, jo, která má ty kvality hodně krátké, je to docela nebezpečné. Jak když si nedáte bacha, tak je vás schopna na jedničku nebo na dvojku úplně zahodit. Jo. Jinak je tady dvoustupňová kontrola trakce, která se dá naštěstí úplně vypnout, což ocení hlavně ti, kteří se chtějí s mašinou vyblbnout. Pokud se koukneme na podvozek, tak je zase obdobný z MT-09, akorát trošičku tvrdší. Vepředu je plně nastavitelná 41 mm upside down vidle a vzadu závěs typu monocross, kde si můžeme nastavit jak předpětí, tak odskok. Co se týče brzd, tak jsou použité klasické yamahské 4pistky, funguje to dobře, jako na cestách to nemá šanci uvadnout. Jako neměl jsem s tím žádný problém, takže člověk se na tom cítí bezpečně. Sedlo je umístěno ve výšce 830 mm, což z mého hlediska bude vhodné pro lidi od těch 175 do 190 cm. Zase si už můžete všimnout, že se nejedná o originální sedlo, ale je dokoupeno prostě z yamahackého webu, takže jako nemůžu to porovnávat s originálem, nicméně tohle je fakt hezky designově zpracováno a hlavně je komfortní. Co se týče designu, tak tady jde krásně vidět, jak Yamaha se vrací zpátky do historie. Je tady plno klasických prvků, jako je kulaté přední světlo, kulatý přístrojový panel. Tady bych se sice ještě pozastavil, hodně lidem třeba bude chybět analogový ukazatel otáček, nicméně mě to tam sedí tak, jak to je a je to podle mě OK. Co je trošku netradiční, tak tvar zadního světla, které je taky kulaté, bude to asi rozporuplné, někomu to tam bude sedět, někomu ne. Mně se to třeba líbí. Na mašině nalezneme ještě elegantní hliníkové části, jako jsou třeba skryté nádrže, držek předního světla, zadní blatník a tak dále, což mě osobně ještě prostě víc umocnilo ten pocit, že se jedná o kvalitní výrobek. Někteří z vás si už určitě všimli, že na mašině je namontovaný vrchem vedený Akrapovic, což dodá ještě více na charizmatu a člověk si pořádně užije ten zvuk motoru. Každopádně, kdo by nechtěl mít výfuk pod sedlem, tak Akrap nabízí ještě druhou verzi, která je vedená spodem, nicméně každá z nich stojí kolem 40 000, což je docela dost, ale zase si třeba uvědomit, že se jedná o komplet výfukovou sestavu. Jo. Pojďme si to teďka poslechnout a sami uvidíte, jestli to stojí za to.
pocity z té motorky mám velmi pozitivní, ten retro styl se mi hodně líbí. Co se týče motoru, tak to je absolutní pecka, jako tam asi se není třeba o čem bavit. To jede prostě furt, jo. V převodovce asi jenom tolik, že ty kvality jsou dobře odstupňované, krásně se tam sází jeden za druhým, nikde nic nevydrhne, nevyskakuje a tak dále. Co se týče podvozku, a o tom jsme se už bavili, je sice trošku tvrdší, ale zase vám umožní více sportovní jízdu, k čemuž vás prostě stejně bude ta mašina furt nutit. Jo. Jinak tu ovladatelnost vám ještě umocní právě ta nízká váha, která myslím, že je kolem 195 kg, a to, dámy a pánové, oceníte hlavně ve městě nebo při popojíždění v kolonách. V podstatě zpříjmeny jsou tady široké řídítka, takže teoreticky se na tom dají cestovat. Nicméně určitě se budete vyhybat jízdám po dálnici, protože za prvé je to nuda a za druhé od nějakých 150 km za hodinu na vás solidně fouká vítr, jo? Takže není to moc příjemné. Co bych z té mašině chtěl vytknout, tak je určitě velikost nádrže, protože má jenom 14 litrů a právě s motorem, jako je tenhle, si myslím, že budete na benzínce skoro pořád. No. Mohlo by to mít aspoň těch 16 litrů za mě. Na závěr bych to celé nějak rád shrnul. Za mě osobně je prostě XSR mašina, která si nebere s nikým a ničím servítky. Je lehoučká, zábavná, obratná, furt vás bude nutit jezdit po zadním a rychle, jo. S čímž vlastně přichází ta opačná strana a to, že to není motorka úplně pro každého a už vůbec ne pro začátečníky. Těm bych doporučil pojezdit minimálně rok nebo dva třeba na MT-07 nebo na Hornetu 6 a až pak si koupit třeba tohle. Pochopitelně ten retro styl se nemusí líbit každému, ale od toho tu máme MT-09 a je super, že Yamaha má prostě takovou širokou škálou možností výběru, což samé vlastně platí i pro MT-07 a XSR 700. Tak jo, to je asi všecko, díky, že jste dokoukali až do konce. Pokud se vám video líbilo nebo máte nějaké připomínky, určitě napište do komentu, můžete mě odebírat a kdo by chtěl, můžeme taky sledovat na Instagramu pod jménem Pavel Ragnar, kde vždycky přidávám nějaké příspěvky nebo storyčka z aktuálního dění, z aktuálního testování. No a to je všecko, mějte se krásně a někdy u dalšího videa. Čus!